pozornost k tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že slyšení vlak číslo 1177 posádací motoráče společnosti práže v celé Evropa posílou Kino Zacázovou pravidelný odvoz 7 hodinů 32 hodinů s provozní průvodou náhradní přeprava není zavedena. Děkujeme za toto pobytí. Vrchní číslo 50577 Vysočina Rýky Pertov společnosti České dráhy vlastnou Čutná hora a nádraží Haníčku Brod Křižanov obrnovaný nádraží pravidelný odvoz 7 hodiny 48 minut odvodu od čtvrtého nástupiště se hodní část. Prosím, upažit